Ve stejné výši jako v loňském roce zůstávají poplatky pro majitele psů. Ti, kteří mají čtyřnohého mazlíčka v rodinném domě, tak platí 500 korun, za pejska v bytě uhradí tisícovku. Seniori nad 65 let mají slevu a za psa zaplatí pouze 200. Obyvatelé města by tak měli učinit do konce března. Poplatek lze uhradit běžným způsobem na pokladně městského úřadu nebo převodem na účet a nebo platební bránou na webu města. Vybrané finanční prostředky rozhodně neslouží k obohacení městského rozpočtu. Radnice je vrací zpět do péče o životní prostředí. Poplatky jsou víceméně regulační a vybrané peníze se používají na úklid po pejscích, na nákup sáčků, na instalaci stojanů a podobně. Poplatek ze psů na letošní rok je splatný do 31. března. Pokud se ale opozdíte, nemusíte mít obavy. Město v těchto případech nesahá k žádným pokutám. Pokud se někdo opozdí, tak samozřejmě je upozorňován, ale samozřejmě může se stát, takže může zaplatit v nejbližším možném termínu, kdy zjistí, že se opozdil.